První únorový den si ve společenském sále Akademie seminárního centra v Moravské Ostravě připomenuli významné vítězství. Dnes 1. února je předvečer 77. výročí vítězné stalingradské bitvy. K této příležitosti byl připraven oslavný koncert. Naše organizace, to je Městská rada Českoruské společnosti a Ostravský ruský dům, s řadou sponzorů připravuje již tradiční koncert. Koncert je věnován jednak tomuto výročí a pak 76. výročí prolomení blokády Leningradu. V rámci připraveného programu přijal pozvání zpěvák Sergej Zubkevič, který se sám dokonce doprovodil na kytaru. Dnes jsem zaspíval takové valoční písničky. To je první, to bylo Na solničné polánečky. Písen se jmenovala pak V lesu při frontovom, pak Na bezimenné vysotě. A naposled bylo takové hrdinské, oslavující akorát tu stalingradskou bitvu, písnička Pokloním se velikým těm godám. Těm slavným холодным бойцам и маршалам страны и рядовым поклонимся и мертвым, и живым тем, который забывает. Své nadání předvedla mladá akordeonistka Hana Košková. Tu doprovodil svou hrou na housle David Harok. Hosté se společně zasnili také u recitace tématických básní. Anna Grad. U vsi na viskách sněgavája kajma. A pěsňa takája, a pěsňa takája, što svodí suma. Svým uměním vše obohatil také učitel Ostravské univerzity Igor Jelínek. Třešničkou na závěr byla v ruských kruzích dobře známá umělkyně. Я вот первый раз я здесь появилась, наверное, лет 20 или 15 тому назад. Это первый раз я появилась. Ну а потом получается так, что каждые два года я здесь. Где-то вот я, наверное, уже как певица, как артистка, я здесь уже, наверное, ну где-то, наверное, седьмой раз или восьмой раз, вот так. Vzhledem k charakteru celé události přijalo pozvání také mnoho významných hostů. Bude tady ataše generálního konzulátu Ruska Artyom Indyčenko. Je tady honorární konzul Ruska v Ostravě, inženýr Aleš Zedník. No a potom jsou tady naši přátelé, příznivci z různých měst. Karvina, Bruntál, Ostrava, Hanušovice, okolí ještě další, takže ti hosté jsou tady u nás pravidelně. Stalingradská bitva má své čestné místo mezi milníky v rámci druhé světové války.
Připomínat si tyto události je velmi důležité, aby se z toho současné generace poučili a nikdy již hrůzy válek nezažili. Kdyby nebylo vítězné stalingradské bitvy, tak my dneska tady nemluvíme, nejsme tady a už vůbec nemožná česky. Když se podíváte na historii Leningradu, že v podstatě tam město se nevzdalo. 900 dnů a noci odolávalo v obklíčení té válce. Tam zemřelo na následky zimy, hladu a těma válečnými akcemi přes 600 tisíc obyvatel Leningradu. A když Vladimirovič Putin otevíral teď diskuzi, kdo vlastně je příčinou druhé světové války, tak co se týká Leningradu, řekl velice zajímavý údaj. Představte si, že v těchto krutých podmínkách bylo na čestné dárce krve 146 tun krve. To jsou čísla přímo neuvěřitelná. Co se mi vybaví, když se řekne Stalingrad? Vybaví se mi slovo, které je bouře. Pro někoho bouře smrtelná, pro někoho bouře, která přinesla modré nebe. Já si myslím, že to slovo samo o sobě by některým mělo nahánět hrůzu a některým naději. A já jsem rád, že dneska všem z nás nahánělo nikoli v hrůzu, ale dávalo naději na to, že už nikdy se nezopakuje to, co Stalingradu předcházelo. Nezopakuje se fašismus, nezopakuje se vraždění, nezopakuje se všechno to, co přinesli fašisté, co přinesli nacisté, a že se z toho lidstvo poučí a že my budeme svědky toho, že i nad námi bude modré nebe a že na naší ulici bude každý den svátek. Tato akce dokazuje, že panují mezi místními a občany Ruska přátelské vazby. Vztahy města Ostravě, města Volgogradu, dříve Stalingradu, mají svou tradici a stalo se tak, že tady v Ostravě opravdu žijí lidé, čeští občané, ruští občané, kteří se o tento odkaz starají. Já vždycky říkám, že opravdu, kdybych to chtěl porovnat s nějakou jinou kulturní akcí spojenou s ruskou kulturou v České republice, tak těžko něco podobného budu hledat. Díky sponzorům a práci organizátorů je tato akce nabitá zážitky, ale také důležitým historickým uvědoměním. Samotní organizátoři připravují také další akce. My letos organizujeme už 33. zájezd od roku 1997 do Volgogradu, Stalingradu, a jedeme tam právě na 75. výročí Dne paměti. Zájem je tak velký, že jsme dali termín do poloviny března, my už to máme dneska naplněno. Takže budeme chystat ještě další zájezd. No a program, který tam je, vedle všech oslav a těch akcí, které tam probíhají, je tak bohatý, že to v podstatě za tu krátkou 7-dobu dobu nejsme schopni nikdy zvládnout.